těstoviny, prosím. Ty jsou pro kočku. Dobrý bože, co je zas tohle za patlaninu? Dostal jsem zřejmě omylem tvou porci. Garfielde, odkdy ty odmítáš lazaně? Všiml jste si, vážený, že jsem kocour. Vypadá, že není ve své kůži. To bude tím časovým posunem. Možná bych měl do sebe kousek či dva nacpat, abych to tu přežil. Má to unikátní složení. Liz, nevím, jestli jsi všimla, ale chtěl jsem... Proč vůbec tleskám? Promiň, co jsi říkal? Je to výtečné. Nic tak dobrého jsem ještě nejedl. Ale Garfielde, ty čuně! Mohl bych dostat přidáno.